Průvodce pro začátečníky k vizualizačnímu videu. Vizualizace se opírá o koncept zákona přitažlivosti. Zákon přitažlivosti říká, že to, na co se naše mysl zaměřuje, je to, co s největší pravděpodobností přilákáme do našich vlastních životů. Základním principem je, že věci, o kterých si myslíme, nakonec začnou formovat naši realitu. Pokud jsme tedy fixováni na negativní, přitahujeme více negativní, ale pokud se zaměříme na život, který chceme nejvíce žít, pak to je to, co nás přitahuje, a to je vždy ta nejproduktivnější věc, kterou můžeme udělat. S tímto videoprůvodcem se dozvíte, jak a proč může vizualizace proměnit naše cíle v naši realitu, zahrnutá témata, co je to vizualizace a jak může prospět našemu životu, jak funguje vizualizace, příklady efektivní vizualizace v celé historii, příprava na efektivní vizualizaci, technika vizionářské desky, využití potvrzení k dosažení výsledků vizualizace, efektivní zapisování vašich cílů vizualizace získání výsledků, které chcete nejvíce, vložení se do obrázků života, který chcete.